Pičo, Jo, ty vole. výborně. Dobré, dobré. Jo, neprobíráme. Jo. Dobrý, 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 dobrý. Výborný, pojď, pojď. Hej! A otoč se. Teraz, teraz, to je ono. Výborně, tak. Teď co mu to... Hej! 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 Pojď ura! Páde, bolo! Zastaví se Ivana do prostě. Jo. Dole, jak to mám? Musíš sklouznout. A zavři oči, len se hodná chrba. Jo, zavři oči a pust se. Gravitaci ho neodrbuješ, žádná se to už vybaví sama. A mohl by se mal nějaký obrazec vyskúšat na to. Jo. Vodorovné. To je dobrý sen, ne? No až tak, vodorovné no. Se mohl. Na 50. Dobrá, víno a potom dám.
Klus, nie, klus. Nevím! Hey.